Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Mé jméno je Vojtěch Václavík, jsem z katedry environmentálního inženýrství Hornicko-geologické fakulty Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava a rád bych vám zde vlastně představil v rámci For Package 1, což jsou stavební a demoliční odpady, naší část a zabýváme se zlepšováním postupu selektivní demolice v rámci prevence předcházení vzniku odpadu a dalších využití stavebních a demoličních odpadů. Jenom něco na úvod, zde by jsem vlastně chtěl říct, už tady navážu teda na předřečníka pana docenta Škupána, který zde měl svou prezentaci a mohli jste vidět, že ty stavební a demoliční odpady jsou největším tokem odpadů v České republice, ale také v Evropské unii, což si myslím, že samozřejmě to stojí za pozornost. Dále samozřejmě správné nakládání s těmito stavebními demoličními odpady dále s recyklovanými materiály má velký přínos zejména pro trvalé udržitelný rozvoj, ochranu životního prostředí a kvalitu života. Máme tady i jednu překážku, ta překážka se jmenuje nedůvěra, protože zejména ti, kteří mohou využívat tady tyto recyklované materiály, například i v tom stavebnictví, v těch stavebních hmotách, mají určitou nedůvěru. Jedná se o to, že my nejsme v současné době schopni zajistit určitou požadovanou kvalitu vstupů pro využití v nějakých technologiích, jestliže jsme tady slyšeli vlastně například i v těch stavebních hmotách. Samozřejmě, pokud je tady tohle se zvládne, tak potom je to velký potenciál, aby jsme mohli využívat tady tento stavební a demoliční odpad jakožto náhradu tohoto přírodního kameniva při výrobě betonu. Dále, že pokud budeme chtít tady tyto recyklované materiály vlastně využívat ve vysoce jakostních aplikacích, což můžeme vlastně říci, že tady tato výroba tady těchto stavebních hmot je, tak budeme muset přistoupit k té naší selektivní demolici. V rámci naší metodiky máme vlastně zpracovanou i v jednotlivých částech. Máme tady legislativní část, kde jsme vycházeli samozřejmě z platné legislativy. Máme tady nový zákon o odpadech, vyhlášku 273 z roku 2021. Máme tady stavební zákon 183/2006 sbírky ve znění pozdějších právních předpisů plus ještě metodické pokyny Ministerstva životního prostředí. Co je důležité, další bod v rámci té selektivní demolice je prohlídka stavby za účelem identifikace tady tohoto materiálu. Jedná se vlastně o to, že v rámci tady tohoto bychom my měli identifikovat a stanovit, pokud možno, jaké množství nebezpečného odpadu můžeme vlastně získat v rámci tady této demolice a potom co s ním provést. Dále bychom měli identifikovat materiály, které jsou recyklovatelné. Dále bychom měli identifikovat materiály, které vlastně můžeme oddělit přímo tady na této stavbě. Ano. Dále bychom měli vymezit části na základě statického posudku, které můžou být demolovány odděleně, protože na základě tady tohoto jsme už vlastně schopni do jisté míry tu selekci těch jednotlivých materiálů provést. No a dále v rámci té prohlídky stavby bychom měli definovat znečišťující látky, které by měly být před demolicí odstraněny. My jsme vycházeli a zapracovali do té naší metodiky požadavky tady rakouské normy ENORM B3151. V rámci té naší připravené metodiky, kterou zpracováváme, máme taky ještě doporučený postup odpadového auditu. Zde můžete vidět jednotlivé kapitoly, které tam jsou zpracovány. Samozřejmě od účelu odpadu, účastníků odpadu, dále doporučené nakládání s odpady patří tady dále doporučený vzor pro inventuru soupisu materiálu, doporučený vzor pro inventarizaci stavebního prvku, doporučený vzor pro doporučení nakládání s odpady, shrnutí druhu využití a vlastně výpočet míry zhodnocení a doporučená šablona potom pro sledovatelnost odpadu.
Dalším vlastně bodem té naší metodiky je dokumentace pro demolici staveb. Zde jsme samozřejmě vycházeli z předpisu 499/2006 sbírky vězení pozdějších právních předpisů, protože dokumentace bouracích prací je tam podrobně popsána. Skládá se z pěti takových hlavních částí. První je průvodní zpráva, druhou máme souhrnou zprávu technickou, potom máme situační výkresy, dále dokumentace objektů, dále zařízení a technologických zařízení a v poslední části máme dokladovou část. Podívejme se na přípravné práce spojené s odstrojením budovy. Tak my jsme to tady rozdělili do nějakých 10 bodů. Když se podíváme postupně, samozřejmě v první řadě se jedná o vyčištění veškerého mobiliáře v rámci budovy, a to ať už od půdních prostor přes jednotlivé pokoje až do sklepních prostor, dále demontáž otopných těles plus samozřejmě rozvodů ústředního topení, demontáž zařizovacích předmětů, a to z WC, dále koupelen, kuchyní a dalších. Demontáž potom tady máme elektrotechnických rozvodů, které jsou v lištách, může se jednat o silnoproud, slaboproud. Dále tady máme demontáž podlahových krytin, například pokud se jedná o plovoucí podlahy, pokud tam máme PVC, parkety a podobně. To by mělo být vlastně vše v rámci přípravné práce odstraněno. Demontáž zdravotně technických rozvodů, které jsou umístěny v podhledech. Zde se může jednat například o rozvody, klimatizaci a podobně. Dále demontáž dveřních a okenních výplní a okenních otvorů, ať už rámu, anebo potom zárubní. Dále tady máme rozebírání střešní krytiny, včetně laťování. Potom tady máme demontáž jednotlivých klempířských výrobků plus komínových těles. No a pokud ten náš objekt obsahuje krov, tak bychom měli i konstrukci krovu rozebrat. Další, jenom velmi vlastně stručně, tady máme technologické možnosti zdrobňování jednotlivých složek. Já tady mám zdrobňování inertních materiálů, v našem případě beton cihla, protože jak jste viděli, tak samozřejmě tady tento materiál se dá využít jakožto plnivo částečné anebo úplné při výrobě betonu, takže tady patří čelisťové drtiče, kladivové drtiče, odrazové drtiče a potom ještě kuželové drtiče. Co se týká zdrobňování plastových odpadů, tak zde máme vlastně popsáno taky v rámci té naší metodiky jednotlivá zařízení. Využívají se zejména nožové drtiče. Zde vidíme ještě pohled do šrédru. Tady máme schéma šrédru. Samozřejmě v závislosti na typu odpadu jsme schopni upravit na požadovanou zrnitost na nějakých 600 mikrometrů. Dále to by bylo asi vše, co se týká těch plastových. Když bychom se podívali na kovové odpady, tak tady máme stříhání šrotu, se používají nůžky, mechanické nůžky, aligátorové nůžky, hydraulické nůžky, drtiče kovových odpadů. Máme tady drtiče s horizontálním rotorem, potom ještě drtiče s vertikálním rotorem. Takže to je trošku vlastně k té teoretické části. Samozřejmě v rámci té naší metodiky jsme si připravili takovou praktickou část, kde jsme si zvolili takové příklady selektivní demolice budov, a to dvou, panelového domu a rodinného domu. Takže já bych zde si dovolil odprezentovat jenom takovou jednou malou vlastně část výstupu, co se týká toho panelového domu. Takže v první vlastně řadě je to popis panelového domu určeného k demolici. Zde je 10 bodů, které jsme popsali a které si myslíme, že si zaslouží pozornost. Takže v první řadě jsou to všeobecné informace, co se týká tady té budovy, k čemu ta budova vlastně slouží, kolik to má pater a tak dále. Rozměry budovy, což znamená půdorysné výškové rozměry z toho důvodu, aby jsme stanovili obestavěný prostor. Dále konstrukční systémy budov. Jedná se vlastně o to, že bychom měli popsat tady v této vlastně kapitole metodiky nebo při té selektivní demolici, zda se jedná o konstrukční systém stěnový, skeletový, popřípadě kombinace, protože jsou to velmi důležité informace pro tu vlastní demolici. Dále základy, to samé, jestli máme základy plošné, hlubinné, jestli tam jsou z těch plošných základů pásy, patky, desky, rošty, popřípadě hlubinné piloty a podobně. Dále nenosné konstrukce, to jsme v oblasti příček. Samozřejmě teď záleží na tom, z jakého materiálu ty příčky jsou vyrobeny. Jestli jsou z
z keramických tvarovek, nebo máme tady z plynosilikátu, itongu, dále, nebo jestli jsou ze sádrokartonu a podobně, takže to bychom měli samozřejmě taktéž popsat, zjistit, protože je to velmi vlastně důležité v rámci té selektivní demolice, aby jsme tady tento materiály potom od sebe oddělili. Co se týká konstrukce podlahy, další je to konstrukce střechy. Máme tady okenní otvory, dveřní otvory, potom tady máme balkony, klempířské výrobky, zateplení, protože každý, když se podíváme, tak každý panelový dům v současné době je zateplen, je po revitalizaci, takže musíme počítat i tady vlastně tady s tímto typem odpadu. Potom tady máme zdravotechniku a vytápění. Postup bouracích prací, takže ten jsme tady rozdělili do dvou částí. Máme tady přípravné práce, ty bych si s dovolením přeskočil, protože už jsme o tom hovořili. Podíváme se na postup bouracích prací vlastní demolici. My jsme to tady rozdělili do pěti bodů, což vlastně znamená, demolice toho panelového domu bude prováděna samozřejmě zhora dolů. Bourací práce těch našich keramických obkladů, těch našich nenosných prvků budou probíhat ručně pomocí pneumatického kladiva, na to z toho důvodu, aby jsme dobře vlastně mohli rozdělit tady tyto materiály. Při bouracích práci stoupačkových šachet, ty budou taky probíhat ručně z jednoho prostého důvodu, protože v rámci tady těchto prací budou ještě z těch stoupačkových šachet odstraněny zbytky zdravotechniky. Máme tady ještě zbytky rozvodu teplé studené vody, po případě tam plynové potrubí a tak dále. Takže z tohoto důvodu taktéž probíhání ručně. Co se týká demolice vnějšího zateplovaného systému, tak ta bude probíhat mechanicky, a to za pomocí dlouhého ramene. Tady tento způsob bude využít taky ještě k demolici vlastního konstrukčního systému. Jedná se o skeletový panelový dům, kombinaci skeletového a stěnového konstrukčního systému. Samozřejmě poslední bod tady máme, že ten zhotovitel demolice by měl vlastně zajistit správné třídění tady těchto materiálů do připravených kontejnerů. Dále by se měl zabývat problematikou snížení prašnosti v daném vlastně okolí, ať už samozřejmě buď pomocí nějaké vodní mlhy, nebo kropením. Zde si dovolím jenom takovýto výstup, tady takový souhrný soupis odpadů z té naší selektivní demolice, kde je zpracován i podrobný, ale tady toho už máme takový souhrn, kde jsme to rozdělili na ten náš inertní odpad, neinertní odpad a nebezpečný odpad. Když se podíváme vlastně zde, tak máme tady vlastně popsáno vždycky, o jaký typ odpadu se jedná. Máme tady katalogové číslo, máme tady množství, máme tady jednotky a tady máme celkové vlastně zhodnocení. Takže při ten panelový dům získáme z recyklací 1300 tun inertního odpadu. Tak, tady máme ten inertní, který není nebezpečný. Ano, není nebezpečný. Asi to tady s dovolením takto. Takže neinertní, který není nebezpečný, máme tady celkovou vlastně hodnotu 25 tun. A když se podíváme na nebezpečný odpad, tak celkem tady máme 11 tun toho nebezpečného odpadu, který budeme muset řešit a budeme s ním muset nakládat. Zase, o co se jedná z toho nebezpečného odpadu, co jsme tady zařadili, parketové vlisy. Samozřejmě parketové vlisy jako takové, teď řeknete, proč jsme ho zařadili do toho nebezpečného odpadu, můžeme to recyklovat, ale problém je ten, že u toho ty parketové vlisy jsou nalepeny na hobru a gumu asfaltem. No, takže tady už je problém, je to zde. Potom tady máme hydroizolační pásy, jakožto nebezpečný odpad, co se týká střešní konstrukce. A dále tady máme ještě dílce z pěnového polystyrenu, na kterém jsou nakašírované taktéž ještě tady tyto hydroizolační pásy. Takže dohromady nám to dá 11 tun. Co se týká závěru. Takže já bych sem na závěr chtěl říci, že tu selektivní demolici budov můžeme brát jakožto určitý nástroj, který nám vlastně přispěje ke správnému třídění odpadu, dále k recyklovatelnosti stavebního demoličního odpadu. Můžeme to brát jakožto zdroj toho recyklovaného materiálu, který my můžeme využít v segmentu stavebních vod. Slyšeli jsme zde určitou náhradu
plnivá při výrobě betonu, ať už částečnou, anebo úplnou, podle typu, ať se jedná o betonový recyklát nebo cihelný recyklát. Dále, pokud budeme používat tady tento recyklovaný materiál, tak budeme chránit přírodní zdroje kameniva. V současné době jsme tady slyšeli, že samozřejmě žádný kamenolom se neotevíral a jsme trošičku omezení. A máme tady ještě, samozřejmě zvýšíme ochranu životního prostředí a kvalitu života. Možná ještě vidím, že tady mám nějaké dotazy. Možná dotaz ještě do pléna ode mě. Kdy myslíte, že to bude fungovat, ta selektivní demolice? Nebo funguje v našem státě? Málo. Správně. A jak to můžeme zvýšit? Co myslíte? Dá se to nějak zvýšit? No, je to drahý. Jako samozřejmě je to, má s tím souhlasím, ale to není ještě to pravé. Zkusme ještě vymyslet nějaký další způsob, jak bychom dokázali zvýšit. Nebo aby jsme zvýšili procento té selektivní demolice v rámci u nás České republiky. Prosím? No, jako taktéž, ale ještě to není ono. Ještě zkusme něco ještě. Tak, jako legislativa, ale legislativu máme, jako jo, to ještě taky. Ale spíše potřebujeme někoho, kdo to bude kontrolovat. Jo, musíme stanovit, kdo to bude mít na starosti. Je to stavební úřad? Když já vezmu, že stavební úřad bude potom chodit a bude kontrolovat tu moji selektivní, jestli to dělám opravdu tak, jak mám, tak jak to mám podle metodiky rozstříděné jednotlivé typy odpadu, jestli jsem je uložil tam, kde bylo, jestli jsem je zrecykloval nebo ne. Když jsem to konzultoval u nás, tak mi bylo řečeno, moc času nemáme na stavebním úřadu. No. Takže je teď otázka, prostě jak, pokud se stanoví a bude to nějak legislativně dáno, kdo to bude kontrolovat, kdo se bude čistě zabývat jenom tou selektivní demolicí staveb a využíváním, tak potom samozřejmě ten procentuální podíl na té selektivní demolici se nám zvýší. Já děkuji za pozornost. Ne, ano, souhlasím. Já jsem diskutoval samozřejmě i u nás firmami, které se řeší a využívají ten recyklát. Není problém dneska využít betonový recyklát, například frakce, oni mi řeknou od nějakých 4 mm a výš. Velký problém je s tím drobným recyklátem, s drobným kamenivem, od 0 do 4 mm. Co s tím? A už tady bylo, už mi oni říkali, víte, bylo by dobré, že v rámci metodiky, kdybyste zapracovali, aby nám stát k tomu přispěl. Jo, nějakou prostě nám dal nějakou korunu na to, že budeme tady tohle prostě využívat, jo, a tak dále. Protože když si vezmete, že ta cena úpravy tady tohoto stavebního demoličního odpadu, ona není stejná. Jo, v rámci České republiky ona se liší. Jo, i podle prostě lokality, měst a tak dále. Není to stejné, nemáme cenu stejnou v Ostravě, nemáme cenu stejnou v Praze, v Brně, jo, a tak dále. My v Ostravě trošičku jsme na tom lépe, neměl bych to říkat, protože ještě tam máme místa, kde to můžeme uložit. Jo, ale potom, jakmile prostě nebudou, tak bude problém. Tam ta cena je, otázka potom je, co se stane, když ten vlastní recyklační proces, který budeme mít a chceme dostat recyklované kamenivo požadovaných vlastností, když ho budeme využívat v betonu, jestli ta cena nebude vyšší, než je přírodní kamenivo. Pokud bude, jo, tak tady už potom máte problém. Jo? Jasně, ale tady navážu. Jako určitě, jakožto souhlasím, jo, tady s tímto záleží vždycky na typu, kde my můžeme tady ten beton využít. Jo, na té konstrukci. Nebudeme dělat prostě nosné konstrukce, stavět tady mostní konstrukce, jak říkal pan docent Škopan, na bázi recyklovaného kameniva, ale prostě nějaké jiné prostě prefabrikované prvky. Jo. Když se podíváte, je třeba někde začít panely. Jo, dali by se udělat panely, jako například zpevněné plochy. Dále, dneska velmi co letí v rámci betonové výroby, máte Lego bloky. Jo, to se používají například prostě Godstra k oddělení jednotlivých materiálů, jo, na betonárnách a tak dále. Dala by se udělat třeba ještě bloky v rámci protipovodňové ochrany a podobně. Jo. To jsou prostě prvky, kde já můžu využít jo, tady tento... No, jako souhlas, jako jo, pokud se to nevyplatí...
Jasně, no ale tady se, já jsem myslel jako spíše ne na stavbě, já jsem spíše myslel tu kontrolu v rámci té naší vlastně selektivní demolice, aby jsme dostali ty jednotlivé... My poděkujeme za živou diskuzi, ale bohužel... Jo, děkuji, tak musíme končit. Asi nemáme ani čas na další otázky, tak když tak si vás najdou. Potom s ním najdou, dobře. Takže děkuji moc. Moc děkujeme.